Osmá sezóna má šanci na to byť jedna z najlepších sezón ze všech chapter 2 sezón. K tomu, aby táto sezóna byla fakt tak úspešná, je potreba, aby Epic spravil dosť vecí, ktoré ničí túhle sezónu. A budú úprimní, hráči nemajú moc radi tyhle nové zmeny. Vrhá sa na nás veľká drama ohľadne Fortniteu na mobilu. A prečo všichni extrémne naštvaní ohľadne updateu sniperek? Ale začneme s niečím, co všem hráčom vadí. A to málo čestek. Ze všech padajú mýtické zbranie. Abych to uvedol na pravou míru, sezóna 8 má jednu lokáciu na drop mýtické zbranie. A to konkrétne doktorka Sloanová. Jediné mytické ďalšie itemy sú jenom Venom a Carnage itemy. A abych byl upřímný, fungují zvláštne. Tyhle mytické itemy sa spavnujú na náhodném míste na mapie, takže je môže získať úplne každý. Problém s mytickými zbraniami byl ten, že byli dosť ťažké získať. Sú to prémiové zbranie, ktoré ve hre má málo lidí. Další veľký problém je zmena mapy. Pokud pôjdeš na jakoukoliv sociálny síť nebo sa podíváš do YouTube komentu, zmena mapy bude najväčší stížnosť v sezóne 8. Celá sezóna a celkově v pohode, čo sa týče hraní. Ale je tam jedna vec, ktorá štve celú komunitu. A jak už si mohol všimnúť, je to počet zmien na mapie. Aby si byl v obraze, během eventu desítky meteoritu lítali z hlavního ufa a ničili mapu. Pokud ste koukali správne, videli ste, že minimálne púlka všech meteoritu zasáhla mapu. Tohle bylo dosť zábavné, pretože sme si mysleli, že sa hodne vecí na mapie zmení. Jakmile sezóna 8 začala, celá komunita byla veľmi smutná, pretože lokácie, ktoré byli zasažené, vypadali, jak kdyby sa ich nikto nikdy nedotk. Jakoby puste si sami. S týmy bylo během eventu celé rozbombardované, ale když sa teďka podívate, najedete minimálne zmeny. A to samé ide pro Weeping Woods, když sa zahají veľkou ohňovou explozí. Logicky začne hořet celý les, ale když sa tam teďka podívame, neuvidíme rozdíl. Je to docela husté, možná bylo lepší, pokud by meteority z UFA vlastne zasáhli nejaké lokace a udelali nejaké zmeny, než aby uprostred ničeho na mapie. Napríklad pokud s týmy Stax mělo veľký rozbitý UFO uprostred, bylo by dosť lepší a zajímavější. A to je něco, co celá komunita očekávala. Jako další jedna z věcí nenáviděné v téhle sezóně je Sideways Anomaly. A předtím něco napíšete, vyslechnete mě. Sideways Anomaly je velmi populární mezi hráči. Dá se tam získat rychle loot, mýtické zbraně a celkově je tahle malá minihra dost zábavná. Co bylo ale velký problém, bylo to, že tahle minihra byla kvůli problémům odobraná na pár dní hned ze začátku sezóny. Všichni plnili questy a z ničeho nic Epic odebral anomaly ze hry. To samé se stalo tenkrát v 5. sezóně. Snad tunneling byla jedna z nejlepších vychytávek tenkrát. Z ničeho nic Epic rozhodne odebrat navrát, přišel až po několika měsících, co sezóna začala. Bylo to fakt otřesné, naštěstí anomalie byly znovu spuštěné. Pojďme se podívat o zvěří, která je všude. V 6. sezóně se objevila ve hře divoká zvěř. Byla to hodně dobrá změna, kterou posunula sezonu opět o krok výš. Ale tuhle sezonu Epic vrátil dinosaury, žraloky zpět do hry. Vlci jsou doslova všude a dost lidí z komunity si stěžuje, že zvířata začínají být dost otravné. Pár lidí říkalo, že je těžké jít do hry a nepotkat nějakého vlka. Všichni tyhle zvířata známe, ale buďme upřímní, docela k ničemu do té doby, než přijde i funkcii ježdení na zvířatech. Hodně lidí chce, aby Epic snížil počet spavnutých zvířat ve hře nebo přidali sedlo do hry, abychom mohli používat zvířata jako dopravek. Jako další věc, která není zas tak dobrá, jsou sideways zbraně. Sideways zbraně si můžete vyrobit, je to dost dobrá příležitost si vyzkoušet mýtickou zbraň. Nějací lidé si ale myslí, že je to až moc lehké tuhle zbraň získat. Navíc podle někoho není až tak dobrá. Hodně lidí by radši ve svém inventáři mělo šedou M-ku než fialovou, po případě zlatou sideways zbraň. Protože podle nich je tahle zbraň až tak špatná. Jedna z největších stížností komunity je nový XP systém. V 8. sezóně Epic udělal dost změn, které naštvaly celou komunitu. Ale jedna z hlavních věcí, která naštvala všechny, je nový XP systém. Všem přijde, že teď je o dost těžší se vylevlit a plnit questy. Epic spustil nový systém questů, který nese název Punch Cards, které prý ani nedávají tolik XP. Ve hře je velký nedostatek XP a je to problém pro všechny hráče. Level 100 bude o dost těžší dát než v předchozích sezónách. Momentálně nejlepší způsob, jak vylevlit svůj účet, je jít do impostor minihry a hrát tam. Dávám to o dost více XP než questy. To z lidí plnilo questy v Team Rumble módu. To je jeden z důvodů, proč tahle minihra byla tak populární. Ze záhadného důvodu Epic odebral plnění questu z Team Rumble. To je velké zklamání pro všechny, co používali Team Rumble na plnění questu. S novým XP systémem přichází i změna v týdenních questech. Místo toho, abyste získali tisíce XP z legendární questu,
získate jen trochu. Navíc je o dost náročnější plnit tyhle questy. Dost lidí si na to ještě stěžuje a chce starý XP systém zpět. To samé platí i pro Coral Castle, lokaci, která se stále nachází na mapě. Coral Castle je nejvíce nenáviděná lokace komunity. Před novou sezónou Epic se snažil dát najevo, že tahle lokace bude odstraněna v budoucí sezóně. Velké UFO částečně lokaci rozbilo. Ze záhadného důvodu ale lokace stále stojí. Od doby, co Epic Games přidal Coral Castle, si dost lidí stěžuje, že ve většině eventů je lokace ničená a stejně se s ní nic nestane. Přestože si všichni přáli, aby se tahle lokace byla odstraněna ze hry. Epic odstranil něco jiného, konkrétně tacku. Od začátku byla komunita velmi nerozhodná ohledně brokovnic, které máme ve hře. Máme pumpu a máme tacku. Tyhle dvě zbraně byly skoro ve všech sezónách, které kdy byly. Kdykoliv odstranili jednu z těchto zbraní, všichni kvůli tomu protestovali. Epic se nejspíš ponaučil a místo tacky přidal charge pumpu. Pokud je to vyrovnaná změna, to už je na vás, ale dost lidí si na tuhle změnu stěžuje. Dosti lidem se taky nelíbí to, že odstranili zábavné itemy. V 7. sezóně bylo dost itemů, které tu hru dělali zábavnější. Bavíme se tady například o UFOch. Řídit samotné UFO byla skvělá věc. Úplně něco nového, než jsme doposud měli. Naštěstí neodstranili všechno a nechali věci jako například Railgunu nebo Recon Scanner. Dost lidí se ale hádá, že pokud Epic Games může nechat tyhle zbraně, proč nemůžeme nechat nějaké zábavné itemy, které by tu hru udělali o dost lepší. Co je dost zvláštní, je momentální počasí ve hře. Do hry byla přidaná mlha. Určitě to zlepšuje atmosféru, protože za chvíli tu máme Halloween. Ale je dost otravné, když je celá mapa zamlžena a nikoho nejde vidět. Kdyby alespoň byla mlha ve hře na pár minut, nebo když jsou všichni v autobuse, bylo by to o dost lepší, ale to už je čistě na Epiku, či to změní. Momentálně jsou hráči spíše naštvaní ohledně nových změn snajperek. Epic přidal zpět automatickou snipu, která není vůbec špatná, avšak odstranili normální snajperky. Normální snajperka vám už nemůže padnout z čestky. Pouze si ji můžete zakoupit za 500 goldů. Co mi přijde přehnané. I přes tyhle problémy dost hráčů nemůže hrát vůbec. iOS hráči jsou zaseknutí ve 3. sezóně, pokud mají aplikaci Fortnite. Pokud aplikaci však nemají, vůbec si nemohou Fortnite stáhnout. Tenhle problém trvá už více než rok a iOS hráči si stěžují, že si nemohou zapojit do hry. Je tedy minimální šance, že se trochu v téhle kauze posuneme. Tim Sweeney se snaží získat v Apple odpověď, aby byl Fortnite zpět přidán do App Store. Bohužel, tohle není to nejhorší. Jedna z věcí, která štve snad každého, je třetí strana v Sideways minihře. Sideways minihra je speciální v tom, že tam nemůžete stavět dost lidí, si tam chodí jen, aby plnilo questy a získalo rychle loot. Problém je v tom, že kdokoliv může vstoupit do otevřené Sideways anomaly a zabít vás. Nemůžeme si nijak bránit, nejde tam stavět a než se stihnete otočit, vystřelí. A už máte půlku životu pryč. Je docela bizár a lidi nesnáší, když jim něco takového stane. Jako poslední stížnost tady máme žádné nové dopravní prostředky. Vždycky je super, když se po mapě můžete pohybovat jiným způsobem, ať už to jsou letadla, UFA, vozíky nebo cokoliv jiného. Nová sezona nám nepřináší žádný nový způsob pohybování se po mapě. Jelikož jsme minulou sezonu měli toho tolik, přijde nám, že teď skoro nemáme možnost se pohybovat. Po mapě jinak než chůzí. Nikdo ale neví, či Epic nepřidá zpět snowboardy, nebo třeba Ferrari auta. Jako vůbec nechápu, proč Ferrari auta byly odstraněny. Každopádně tohle všechno je to, co komunita nemá ráda v nové sezóně. Mějte na vědomí, že tohle není náš názor, dost jsme se ptali a většina z vás přichází právě z vašich tweetů nebo komentářů. Takže keď sa vám toto video páčilo a tento preklad, určite zanechajte like a odber, čím podporíte moju tvorbu. Ako pripomínam, originál video je o Top 5 Gaming a toto bol len môj preklad a moja verzia toho, ako ja som to preložil, či môžete podporiť mňa alebo originál autora videa. A to by bolo všetko. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ vám želám krásny zvyšok dňa.